mnou, když jsem se učila na zkoušku z kvantové mechaniky, což může znít špatně, ale snad ne. A je to vlastně takový jako důkaz, nebo aspoň moje jako snaha o to dokázat lidem při těchto výstupech, že třeba matika a fyzika není tak špatná, jako se lidi myslí. Všechny vědecké teorie slouží jako popis reality. Nejsou tedy realitou samou, ale jejím popisem. Měření je náhodný proces, který dokáže nenávratně změnit stav částice. Fyzikální principy probíhající v daném místě a čase nemusí být ovlivněny pouze ději probíhajícími ve stejném čase na nekonečně malém okolí. Působení se nemusí šířit konečnou rychlostí. Ahoj, jak se máš? Jak se máš? Jak se máš? Jak se máš? Každý den se na tu otázku ptáš a máš vůbec zájem slyšet odpověď? Změť správný slov pro slov, to nebude pro slova, se spíše proti slovu. Dnu, které tak krátké byly, na ně jsme zapomněli a žili jsme je vůbec? Konec. Jsem ve stavu, mám polohu, mám hmotnost, rychlost, tak teda nějak klasicky existuju, okolí ovlivňuju, ale ne, manipuluju, maluju, miluju, působím, stojím. 50 stupňů severní šířky a 14 stupňů východní délky, hmotnost se neříká, ale vážím si vás všech těch dnech snech, které tak krátké byly, na ně jsme zapomněli a žili jsme je vůbec? Sázka, tak jednoduchá otázka, takže je ta kočka mrtvá nebo živá? V krabici, žijící nebo taky ne, že jo? Zobrazeno, už pár minut se neodpověděla, znamená to, že je mám méně ráda? Jsem ve stavu, mám polohu a hybnost, ale čím víc vím jedno, tím mým druhé. To, co se mnou bude, je pouhá pravděpodobnost. Ničím se nejsem jistá a všechna místa na světě nejsou tak vysoko, nejsou tak daleko, nejsou tak, dokud se nezeptáte. Na, tady máš kus reality do svého života. Jak máš se, jak máš se, jak máš se, ptáš se a znáš mě? Poznámce na poslední stránce máš odpověď, tak hned si ji nalistuj a stůj a přemýšlej další noce zlej a pak zvolej. Jak jen život krásný, žasný, časný, těžký, lehký, komplikovaný, zvláznění a samé snění, ale o tom až jindy. Teď je řada na mě. Odpovídám. Dobře, dík. Co ty?